Adame, dneska si chytal svůj druhý ligový zápas za Kladno, po druhý si to užil až do nájezdu, ale bohužel po druhý to nedopadlo, tak co říct tomuhle tomu zápasu? Nevím, máme šance vždycky je to vypjatý zápas. Vždycky podle mě tam nám chybí vždycky to kousek toho štěstí, ale s tím se pereme už tak nějak od začátku, jak jsem říkal už po prvním zápase, kdy jsem chytal, vždycky tam je malinký kousíček, který potřebujeme tam urvat a dostrkat to tam do té brány. No. Nezačali jsme vůbec dobře moc, protože jsme inkasovali tam takový docela nešťastný gól. Vypadlo to na jednu chvíli, že si váhal, jestli vyjet, nevyjet. Můžeš popsat tu situaci, jak to vypadlo z branky? No, bylo to tak, protože ten hráč dojížděl puk a z dálky ho dojížděl a najednou si uchoval tu stejnou vzdálenost, tak jsem říkal, vyjedu, nevyjedu. Nakonec jsem tam skočil rybičku, abych mi to vypíchl. Já jsem ten puk trefil, bohužel mu to zůstalo přímo na hokejce, jenom si ji posunul dozadu a bohužel se mi nepovedlo mu to sundat z té hokejky. Ve třetí třetině tam byla podobná situace, tentokrát si vystartoval rychleji, zakryl si ten puk, ale byly z toho dvě minuty. Napadlo ti vůbec tu chvíli tohleto nový pravidlo? Vůbec. Bohužel je to ten hokej je tak rychlej, že prostě v tu chvíli, jak ty pravidla nejsou zažitý takhle a je to pár měsíců, co se dali na světlo, tak je to hrozně těžký v tu chvíli zareagovat na to nový pravidlo a prostě tam mám reflexně, chci pomoct backům, chci zpomalit trošku tu hru. Stane se, musíme se z toho poučit, musím se hlavně já z toho poučit, že prostě se to musím fakt zapamatovat a už to nesmím udělat. Ne? Dneska bohužel jsme prohráli na nájezdy, Jihlaváci to zvládli opravdu velmi dobře většinu těch nájezdů. Dalo se to vůbec chytat takhle, můžeš to říct jako golman? Určitě, vždycky to zlepšovat, takže myslím si, že vždycky se dá každý nájezd chytit, líp si najet, líp vytáhnout tu ruku nebo beton nebo cokoliv, takže určitě jako dá se to. Bohužel je to, jak jsem říkal, kdo z koho, no, takže tentokrát to vyšlo jim. Ty jsi ty nájezdy dneska opravdu hodně užil, protože už první třetině tam na tebe jeden byl. Vypadlo to tam už šeli, jak nakonec vlastně, kam ten puk šel? Já nevím, vím, že jsem to trefil hokejkou, vůbec nevím, kde ten puk skončil. Já jenom jsem se ohlížel, aby to nespadlo do brány, ale nemám tušení, kam odpad.